Nemám rád vejšky, nevyhledávám to, ale zase na druhou stránku ten zážitek z okýnka se podívat je opravdu něco mimo ten normální rozměr, který máš. Každý leží v létě na zahradě a kouká se na nebe, jak letí letadlo, tak si říkám, třeba tam letí náš produkt. A vždycky, když lezu do toho letadla, tak doufám, že to všichni dělají tak dobře jako my. Děláme vlastně nejenom kuchyně, ale i ty stoviče, což vlastně jsou různé postele a skříně pro ty letušky. A je pravda, že párkrát už jsem si říkala, že se těším do toho letadla, že třeba jako půjdu a někde jako nakouknu, jak vlastně vypadá přímo namontovaná v tom letadle. Ta práce mě svým způsobem jako naplňuje a baví mě, takže mě to poměrně dost vtáhlo. Není to sériová výroba a když to řeknu velice nadneseně, tak my tady děláme truhlářskou výrobu se strojnickými tolerancema, což je takový jakoby vyšší level a opravdu je to pořád řemeslná práce a lidi, kteří tady pracují, tak opravdu musí být šikovní. Tak není to o tom, že když nebude fungovat kuchyň, že přestanou běžet motory. Ale je to o tom, že jakákoliv neočekávaná závada na jakýmkoliv zařízení v tom letadle může mít za následek to, že to letadlo bude muset někde nouzově přistát. Není to stereotypní, pokaždý je to trošku jiný a ty lidi vlastně se pořád jakoby točí na těch projektech, takže já dělám pokaždý něco jiný. Vlastně tak na kontrole, kontrolu pokaždý jiný díly. Komunikujeme napříč celým podnikem, ať už je to příjem materiálu nebo ten design v počátku, takže pro člověka, který tak nějak jako touží potom vzdělávat se a získávat nový informace, tak to je to pravý. No. Práce v konstrukci není jenom o tom, že sedím za 3D softwarem, ale že to, co se u nás v inženýringu vytvoří, tak ho dostane do ruky a může si ověřit to, co udělal a být na to svým způsobem hrdý. Takže není to určitě nic, kde by se měl člověk nudit. Je to velice zajímavá práce a taky hlavně velice důležitá. Určitě jakoby si zatím člověk dokáže představit tu práci, co se všechno vlastně musí udělat, než se člověk dostane vlastně tím letadlem, než se může vzletět. Vysoká škola je ku prospěchu, ale není to, co bychom vyžadovali. Spíš je to o tom, jestli ten člověk prokáže to, že s náma chce ten tým dál rozvíjet a tu práci udržovat. Je samostatný, že je na něj spolech a tohle to všechno nám tvoří ten celek, který musí fungovat. To zázemí tady je vidět, že stavíme další objekty, protože ta práce opravdu přibývá. Já si myslím, že konkrétně pro nás je ta práce minimálně roku 2027. Ty vyhlídky jsou víc než dobrý a bych se přiznal, neznám firmu, která by mi řekla, hele, pojď k nám pracovat, my tě zaměstnáme na 10 let. Dámy a pánové, mluví k vám kapitán. Počasí je dnes skvělé a my nabíráme. Vyberte si nejlepší místo. Rezervujte na webu, děláme do letadel.cz. Místa je dost. Přeji vám příjemný let.